Za na sílu Pavel Vacek, KB5. Další KB5 výzva bude věnovaná zdraví vašich kloubů. My už jsme rozhýbali páteř a horní končetiny motýlovi, vystrečovali jsme se leopardovi. Dnes vám ukážu dva cviky na kloubní mobilitu. Nebudeme nic natahovat, ale budeme rozhýbávat. Rozhýbeme takzvané čtyři uzly, ramena a kyčle, ale svůj podíl budou mít i zápěstí, lokty, kotníky, kolena. Takže jsou to velmi komplexní cviky. První cvik šálky s čajem, původně z čínských bojových umění, ze stylu pákua, vypadá následovně. Představte si, že máte podnos nebo šálek s čajem na ruce a nesmí vám spadnout. Na druhou stranu, možná to bude trochu obtížnější. Uvidíte sami. Fajn, samozřejmě. Druhá ruka. A na druhou stranu. Fajn. Pro lepší představu a provedení techniky je dobré si položit na ruku nějaký lehčí předmět, třeba iPhone 8. No a pokud budete cvičit na betonu, tak vás naučí, jak to udělat správně, aby vám nespadlo. Já využiju kotouč a ten mi řekne, jestli to dělám správně nebo ne. Vidíte, že můžete použít tolik pohybu těla, kolik je potřeba, tak abyste byli schopni cvik správně provést. No a předmět na vaší dlani je sebekorektivní, protože když to uděláte špatně, tak vám spadne a musíte začít znova. Fajn, to je cvik číslo 1. Cvik číslo 2 bude kozáček. Vypadá následovně. Zkusíme nejprve bez opory, pak vám ukážu jednodušší verzi s oporou. Širší postoj, špičky ven, pánev ukazuje dopředu, páteř vytahuju směrem nahoru, jako kdybych byl zavěšený za vrcholek hlavy ze stropu. A začněte kratší rozsah pohybu. Noha v kotníku je ohlá, prsty jsou přitažené. A jako protiváhu si dejte ruce před sebe. Každé další přemístění, ať je nižší, představte si, že cvičíte pod nějakým velmi nízkým stropem. Zastavím se v pozici. Špička do strany, koleno ukazuje do stejného směru jako špička. Vytahuju jednu kyčel, druhou kyčel z kyčelní jamky, prsty u nohou nahoru, páteř vytahuju nahoru. Pokud to pro vás bude náročné, a i když to pro vás nebude náročné, doporučím vám cvičit kozáčka nejprve s oporou, já třeba doma používám dveře, protože opora vám pomůže vytáhnout se nahoru. Nechceme tohle. Chceme opravdu vytahovat páteř nahoru. Vypadalo by to třeba takhle. Jinými slovy, nejprve zlepšit rozsah pohybu s dopomocí, poté zatížit s vlastní váhou, no a pak si můžete vzít do ruky kotouč, kettlebell a zatížit ještě víc. Chceme se hýbat nejenom dobře a často, ale chceme se hýbat i silně. Vyzkoušejte, dejte nám vědět v komentáři pod článkem, jak to funguje. Těším se na viděnou příště. Zdar a sílu!